Vítejte u prvního videa na kanále Hvězda LP a jedná se o někom, kdo jsem já. Jsem Hvězda LP. A doufám, že se vám moje videa budou líbit. A budu točit spíš takové ty hry, no, než ty vlogy, ale vlogy natočím challenge a tak, no. Budu mít někdy hosty, ale málo kdy budu mít hosty, no. A já nevím, ale ukážu vám kanál, který byste mohli podpořit taky. No, natáčíme minutu skoro. Takže tady stříhnu a vrátím se, jak budem na stránce kanálu, který budete muset podpořit. Nebo nemusíte, ale můžete. Takže jsem zpět a toto je kanál. Můžete najít i Seba hraje, ale najde vám tady toto. A když tak vám dám i odkaz do popisku videa, zrovna se skopíruji, stopusce. A tady vidíte, co všechno má za videa. No to ještě ukážu. Nesmí zobrazit vše. A kdybyste chtěl vidět jeho nejúspěšnější video, je tohle. To nic toho, to skopíroval Lepsta, ale slíbil mi, že to smaže a asi na to zapomněl, budu mi to muset připomenout. Pak ještě, to je jako taky jeho to, jo. Pak ještě. Tedy tohle, Google Song, 1 000 000 odběratelů má. Pak má ještě chat úvody. Pak má ještě tady tohle video, na které má už skoro 2000 zhlédnutí. A to je jeho nejlepší video na světě. Klidně vám to pustím, takže a já teda ho pustím, takže 3, 2, 1. Počkejte, já tady stříhnu, takže střih. Takže jsem zpět a jdem dál. A to by snad mohlo být všechno, no. Takže z tohohle videa to už je všechno. A já s vámi loučím. A